Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o energetickém tarifu, o příspěvku na bydlení. Kauza šéfa rozvědky, pár slov o Ukrajině a o tom, co proběhlo na sociálních sítích, co jsem si dovolil napsat a jaké byly reakce. Pokud jde o ochranu spotřebitele, budu hovořit o nižším počtu exekucí, a to i dětských. A nakonec skončíme u řešení toalet a jejich genderové vyváženosti na území hlavního města Prahy. Takže jdeme na to. No a vážení přátelé, než se do toho pustím, tak bych chtěl připomenout, koho tato videa zajímají a kdo je chce odebírat a vidět automaticky by mu naskakovala na YouTube, tak klikněte tady dole na odběr a nemusíte nic lídat, každý další díl vám tam automaticky vyskočí. No a my se můžeme rovnou vrhnout nebo skočit přímo do témat s aktualit minulého týdne. Energetický tarif. Já to dneska vemu dost energeticky, abych se přiznal, nebo energicky spíš než energeticky. Tak, bohužel opět pro vás nemám žádnou konkrétní informaci, protože minister průmysl řekl, že nám ty detaily řekne na konci srpna, takže stále neznáme parametry, nevíme, co tam bude v tom energetickém tarifu, komu pomůže, komu nepomůže, čeho všeho se to bude týkat, jak to bude rozdělené. Co ti lidé dostanou tento rok příští rok, jak se to bude vyvíjet. Za mě se neustále řeší následky. Neřeší se ta příčina. A když se podíváte, co k tomu říkají odborníci, tak té příčině samozřejmě je ta samotná cena energie, elektřiny, plynu. Tam je potřeba otevřít ty věci, které řeší tuhle tu cenu, to tu příčinu, ne až ten následek, že my to dobíháme a budeme dotovat, rozdávat, rozdávat, peníze, aby ti lidé to vůbec byli schopni zaplatit. No a z těch příčin jsem si napsal tři základní. To znamená udělat, podepsat dlouhodobý kontrakt, jako mají třeba Maďaři a Němci, nevím proč ho Česká republika nemá, debata o odchodu z Lipské burzy nebo o nějakých pravidlech toho, co všechno a jakou elektřinu máme prodávat a nakupovat na Lipské burze. A stejně tak jako debata o burze emisních povolenek nebo ceně emisních povolenek, které také přispívají k tomu zdražování. Tohle to všechno je potřeba otevřít a je to legitimní. Neustále říkám, že jsme v mimořádné situaci. Je tu válka, je tu mimořádná situace. To, co by normálně běžně jste mi řekli, jsou tam smlouvy, nelze to, nějaké důvody a tak dále. Teďka by platit nemělo. Tady k tomu první graf pro vás dneska, jak česká vláda nepomáhá. Vidíte to, že my jsme předposlední, za náma už je jenom Dánsko. A ta výmluva, že my si nemůžeme dovolit pomoc, protože jsme zadlužení, je úplně mimo. Je úplně levá, protože když se podíváte, tak na prvním místě je Řecko, které je nejzadluženější. Pak je Litva, pak je Španělsko, které je také nesporně zadluženější než my, více zadlužené. Itálie, Rumunsko, Malta, Francie, Lotyšsko a tak dále a tak dále. Vidíte to v té tabulce. Připomínám, že Česká republika je šestá nejméně zadlužená země Evropské unie. Ale pokud jde o pomoc, tak je předposlední. Takže to jsou za mě opravdu výmluvy. Je to neochota neochota této vlády pomáhat. S tím souvisí obrázek, který jste mi poslali vy a běhá i na sociálních sítích, že Top 09 má nové logo Netop 22. Možná by tam skoro chtělo dát Netop 19, protože někde dokonce máme topit pouze na 18 stupňů. Tím se dostáváme k druhému tématu a krásně na to bude navazovat, a to je příspěvek na bydlení a další zmatky kolem toho. Premiér eh, minulý týden řekl: Občané zaplatí za bydlení maximálně 30 svých příjmů v Praze 35 a to včetně všech poplatků za vodu a energie. Veškeré náklady navíc je jim stát připraven uhradit. Tak to je úplný omyl, takhle to, takhle to nefunguje, nebo respektive, řeknu to jinak, takhle to funguje už dnes. Ale pan premiér si spletl, že nejde o eh, 30 svých příjmů, eh, které člověk zaplatí za bydlení. To znamená, co, cokoliv my zaplatíme za bydlení. To, to znamená nájem, eh, energie a podobně. Ne, to není takhle myšleno. To je myšleno, že existuje taková tabulka, kde, která se jmenuje Normativní eh, náklady na bydlení, a tam máte vlastně tu částku danou. A cokoliv, Kdyby ta částka tvořila 30 a v Praze 35 příjmu toho člověka, tak cokoliv nad to může ten člověk požádat o příspěvek na bydlení. Takže to není za platbu, jakoukoliv platbu, kterou my dáme na bydlení, ale jde to o platbu, kterou my dáme dle této tabulky. To jsou normativní náklady na bydlení. Jinak, jak byly ty příklady, se někdo přestěhuje do 4 plus 1 na malé straně, nebude mít na to plat a zbytek mu bude doplácet stát, tak to opravdu jako nefunguje. Pan premiér měl takovou zkratku, takže tady jsem si pro vás připravil tu tabulku, abyste viděli, jaký je aktuální stav těch normativních nákladů na bydlení. Když se podíváte třeba v Praha, počet osob v rodině 1, 10 121 až 4 plus, to znamená 4 a více lidí, čtyři a více osob v rodině 22 495. U malých obcí do 10 000 obyvatel, tam vidíte, to je ten poslední sloupeček, když je tam jedna osoba, tak je to 6746, u dvou osob 9010. Tady z těch částek jasně vidíte, že to už dneska zdaleka vůbec neodpovídá situaci. Nebudu brát teda Prahu, budu brát tady třeba počet obyvatel 50 až 100 tisíc, dvě osoby řekněme, 10 637 korun je normativní náklad na bydlení, a v tom je nájem a energie, voda všechno, co s tím souvisí. Když se dneska podíváte, jaké jsou zálohy na elektřinu nebo na plyn, tak ty se zdvojstrojnásobily, ty jsou úplně někde jinde. K tomu si přištěte nájem a řekněte mi, jestli tohle to všechno se vejdete. Ve, ve, městě mezi 50 a 100 tisíc obyvatel do 10 a půl tisíce cca. Všechno, nejenom nájem, všechno dohromady. Tak takhle to funguje. Je to nad normativní náklad na bydlení, ne nad jakékoliv náklad na bydlení. E, třetí téma, Ukrajina. Tak, víte, 21. srpen, e, minulý týden, v neděli, e, okupace, e, okupace Československa, e, připomínka tohoto smutného dne, když nám vrhli vrhla armáda Varšavské smlouvy. No, a teďka co se stalo? Já jsem si tady dovolil trošičku opravit Tomáše Zdechovského, který jede prostě v tom narrativu a v té generalizaci a principu kolektivní viny za všechno mohou Rusové. On napsal 21. srpna 68 začali Rusové okupovat Československo. 24. února 2022 začali Rusové okupovat Ukrajinu. Tak jako by to porovnal. Já jsem byl tak drzý, představte si, že jsem teda napsal, že v roce 68 tu byla vojska Varšavské smlouvy, nejen Rusové, to je fakt jako drzost, ale třeba i Ukrajinci, když už jsme u toho, tohle upravování minulosti je šílené. Ještě chybí, že nás v roce 45 osobodili jen Ukrajinci. No a spustil se zejména na Twitteru Bengal. Na co já narážím? Narážil jsem na to, o čem já jsem tady mluvil v jednom z květnových dílů, kdy jsem tady dal print screen Zdeňka Řiba, který při osvobození Prahy, při konci druhé světové války, napsal, každý třetí voják sovětské armády, která Prahu osvobodila, byl ukrajinského původu. Dnes naopak musíme my podpořit boj ukrajinských vojáků, a to nejen symbolicky, ale také prakticky. Bojují totiž nejen za sebe, ale i za nás. Takže v roce 45 se zdůrazňuje, že třetina vojáků sovětské armády měla ukrajinský původ. Ovšem v roce 1968 to potřeba zdůraznit není. Dokonce je potřeba to zapřít, vůbec o tom nemluvit, nepřipomínat to. Jinými slovy, ta zkratka, ten narrativ je, v roce 1945 nás osvobodila sovětská armáda složená zejména z ukrajinských vojáků, o tom zbytku nemluvím, v roce 1968 nás ovšem napadly sovětská armáda v rámci Varšavské smlouvy, která byla složena z Rusů pouze a zase o tom zbytku Nemluvit. No, že si nevymýšlím, tak to podtrhla reakce Marka Švehly z Respektu. Toho tady já cituji už po několikáté. Podívejte se, když zmiňujeme Ukrajince s rokem 45, tak proto, že jim chceme trochu poděkovat za pomoc. Ale proč je teď třeba zdůrazňovat, že do jednotek okupantů z roku 68 byli zařazeni i Ukrajinci? To vědí jen Okamura, Vandás a Nacher. Vidíte, on mě takhle zařadil, ona lepkoval do té skupiny. Jinými slovy, proč to zdůrazňovat? U 45. je potřeba to připomínat a poděkovat. U 68. se, o tom bychom se o tom bavit neměli. Já za sebe tohle nepovažuji za, za šťastné. Tohle to přepisování, upravování historie, zvýrazňování. Tady zvýrazním, že tam byli Ukrajinci a, a, a Rusy úplně potlačím. V 68. řeknu, že tam byly zejména Rusy a potlačím všechny ostatní. Tohle to fakt jako není správně. My se děláme fakt srandu, z komunistů, jak upravují minulost a podívejte se, co děláme my, proč to je nějaká nálada, tak jsem si to prostě dovolil napsat. A podívejte se, co se dělo na Twitteru. Úplně neuvěřitelný. A já vůbec ne nebudu ani reagovat i na, na druhou stranu i, i, příznivé reakce, co mi přišlo do mailu, kde někdo si dal tu práci, udělal rozbor, kolik vlastně 112 členého politbira komunistické strany, kolik tam bylo lidí národnosti ukrajinské, ruské, běloruské a podobně, že to bylo sedm Ukrajinců a tak dále, vedené Brežněvem. To já tohle to vůbec neřeším, protože mě o to nešlo. Mně nešlo o tu národnost. Mně šlo jenom o to, že když někdo řekne, že v 68. tu byly jenom rusové, tak to prostě není pravda. A já jsem to jenom upravil a dal to do kontextu toho, že naopak ve 45. my jsme my měli děkovat e, sovětské armádě, kde třetina byli Ukrajinci. A ty dvě třetiny pan primátor úplně vynechal. Tohle to mě vadí. Já už nevím, jakým jazykem tohle to mám říct, takže mě celkem je jedno, kdo má jakou národnost. Ono to má zajímavý vývoj a jak lidé posílali e, ty zprávy, tak si někdo všiml na Wikipedii, že ještě v sobotu u Brežněva byla národnost ukrajinská, za to včera večer už se podívejte: to na Wikipedii změnili, že byla národnost ruská. Tady to vidíte přes země. Jo? Takže ono opravdu to, to, to má takovýhle doběh, takhle se to vyvíjí. A já tvrdím celou dobu, že to, je, že to je medvědí medvědí služba. Když se potom podíváte, co se všechno vlastně u nás kolem toho děje, tak tady jsem narazil, v této souvislosti jsem začal hledat. Tak jsem tady narazil na to, že například na Českém vysokém učení technickém stojí studenti z Ruska a Běloruska před dilematem. Pokud jí pokračovat ve studiu, musí požádat, musí o to požádat a ideálně přiložit dopis, ve kterém odsuzují válku na Ukrajině. Jo? tak jako já jsem myslel, že tam studuje člověk, který na to má, který se tam dostal, který má ty znalosti ne který bude psát nějaké dopisy. Mimochodem, on tím ohrožuje sebe třeba ne, protože je teďka v České republice, ale svoje rodinné příslušníky, kteří žijí v Rusku, potažmo v Bělorusku, protože je za to, jim za to hrozí, jim za to hrozí i, i, vězení. To znamená, on, když napíše nějaký takovýhle dopis, tak ohrožuje, svoji rodinu, která tady s ním být nemusí v České republice. To znamená, tohleto Tohle to mě přijde, to mě přijde úplně šílené. Jeden z ruských studentů řekl, nemám problém cokoliv rozepsat, ale jde mi o princip, že zkrátka musím, že musím a že mě lustrují jen kvůli barvě mého pasu. To si myslím, že řekl, že řekl trefně. Že tady tohle skutečně rezonuje budíš důkazem, že na jednom z mých setkání s, s, občany v Praze, které teďka dělám v rámci kampaně Pražské komunální, se na mě obrátil pán, abych pomohl, protože dělám do bankovnictví, že jednomu občanovi Ruské federace, který je ovšem ale dizident, to znamená vymezuje se dlouhodobě proti Putinovi, ale to ta banka neví, tak mu tady v Praze zrušili účet ve FIU. Představte si. Jo, a jsme zpátky zase oslým můstkem u toho, u čeho začal e, Tomáš Dechovský. Ten princip generalizace, e, kolektivní viny. E, dokonce mám tady dopis e, od Ukrajinské obrany bezpečnostního Ukrajinského obraného bezpečnostního průmyslu od předsedy této asociace, který právě píše na tu banku na FIO, e, aby já teďka to jméno tady zatím e, říkat nebudu, ale budu v této věci interpelovat, interpelovat ministra a, a, žádat v té bance, co se s tím dá dělat, aby mu ten účet, který mu e, ukončili, zablokovali, aby mu ho znova otevřeli, protože on je dokonce církevním dizidentem v rámci moskevského patriarchátu. Představte si, to znamená, že oni si to prostě berou a je úplně jedno. Takže ten člověk bojuje proti Putinovi a stejně má, stejně má e, ukončen účet a nikdo se s ním vůbec nebaví. Takže takhle, takhle to tady máme nastavené. poslední téma z minulého týdne kauza šéfa rozvědky. Tak, my jsme se dozvěděli, že nový šéf rozvědky, pan Mlejnek, připomáhal u dozimetru. dozimetru. Kdo to tvrdí? Tvrdí to jeden ze svědků, představte si, který, ten svědek byl někdejší člen dozorčí rady městské firmy Michal Zdeněk, který k tomu prosím pěkně napsal jednostránkové čestné prohlášení. Takže chápete, jak my se dostáváme do absurdní situace, že šéfem nejtajnější rozvědky, kterou si dovedete představit, tak dobrozdání mu dává jeden ze svědků právě probíhající kauzy na čestném, na čestném prohlášení, nebo čestné prohlášení. A to je, a to, je to dobrozdání a to je ten punkt té té kvality, já, já, a vláda se s tím spokojí, a dokonce to vlastně prezentuje, že on pomohl, nebo pomáhá v té kauze, to zjimete. Aby potom vrchní státní zástupkyně minulý týden řekla, že o té pomoci pana Mlenka teda vůbec neví. Takže z toho začíná vznikat takový krásný guláš, a k tomu opět obrázek, který běhá na sociálních sítích, tady vidíte, nakonec to byla šťastná volba, když si vzpomenu, že jsem původně chtěl šéfem rozvědky jmenovat pana Rédla, říká pan minister Vít Rakušan, no a tímto vtípkem tuto pasáž ukončuji a jdeme na ochranu spotřebitelů. Jsem rád, že po té první kapitole, která moc pozitivní nebyla, u ochrany spotřebitele mám pro vás dvě dobré zprávy, a obě dvě se týkají exekucí. Ta první, že klesá velmi výrazně celkový počet exekucí. Vidíte tam tu skluzavku, která je teďka v tom posledním půlroce, kdy to kleslo z toho vrcholu ze 4,7 milionů exekucí na 4,2. Což je dáno jednak milostivým létem, které bude opět běžet od 1. září, o tom budu hovořit v příštím díle, a jednak je to dáno mým pozměňovacím návrhem, za který jsem rád, ale který není tak známý jako milostivé léto, a to je to rušení marných bagatelních exekucí s jistinou do výše 15 000 korun. Mimochodem, tady je krásně vidět, že politik, kromě toho, že má mít nějakou vizi, nějaký nápad, který prosadí, což je třeba to milostivé léto, kultivace prostředí, exekucí, insolvencí, boj s energošmery a podobně, tak kromě toho, že je potřeba tam vymyslet i nějaký dobrý marketingový název nebo nějaký nosič. Protože u toho milostivého léta se to tak jako krásně zžilo a lidé na ulici to všichni vlastně znají, víceméně vědí, o co, o co jde. Zatímco u zastavování těch marných bagatelních exekucí, což je takové technicky, jsem to popsal, jak to, jak to zní, ale není tam nějaká zkratka, není tam nějaký uchopitelný název, tak ti lidé to až tak neznají. A když jsem se díval na čísla, a třeba, jak jsem vám tady už jednou říkal, u dopravního podniku se zastavilo 15 000 exekucí v rámci milostivého léta, ale u tohohle z toho rušení těch bagatelek to bude pravděpodobně 70-80 tisíc, to znamená sedmkrát tolik, ale přitom to tak známé není. To znamená, že někdy ta opatření, která jsou ještě efektivnější, nemusí být známější, jo? Tam, tam není přímá úměra. Každopádně prostě informace, Klesá počet exekucí, já jsem za to rád, to prostředí z minula se pomalu, ale jistě čistí. Má to určitou setrvačnost. Stejně tak má setrvačnost a klesá počet dětských dlužníků a dětských eh, exekucí. V roce 2018 to bylo 3,5 tisíce cca, dnes 1252. Tady připomenu, že jenom v dopravním podniku jsme zastavili kolem 300 dětských exekucí. Když to téma přenesete z centrální úrovně na tu komunální, já jsem za to rád. Těch 1252 je stále hodně, ale on to opravdu má nějakou setrvačnost a postupně se to ruší, tak jak jsme my změnili patřičné zákony. To znamená, tady vidíte krásně, že ta čísla jdou dolů, jdou dolů postupně, to nemůže jít nějakým ostrým řezem, a já jsem za to velmi rád dvojnásob v této době protože nás čeká skutečně těžké období. Těžké období neustáleho zdražování, nejen tedy cen energie, pohonných hmot, základních potravin, hypoték, až se teďka těm lidem začnou měnit fixace, a hrozí, hrozí, že ti lidé na to nebudou mít a budou znovu upadat do exekucí. To znamená, že je dobře, že aspoň, aspoň v nějakém momentě čistíme ty nánosy z té minulosti, když hrozí, že v tom budoucnu ta situace není úplně růžová a my můžeme jít dál. V kapitole politická hyperkorektnost jsem se v minulých dílech zabýval jinými státy. Jestli si vzpomínám Švýcarsko, Španělsko, Německo a podobně. Dnes půjdeme sem k nám, nejenom do České republiky, ale přímo do Prahy. Představte si, že lídr stanu, a náměstek primátora Petr Hlaváček přišel s tím, aby ze dveří záhodku restaurací hospod zmizel panáček nebo panenka, ale by tam zůstal jenom neutrální nápis gender neutrální nebo rodově neutrální verze. To znamená jako toalety, pro všechny. Představte si. To znamená, to znamená že by to byla jako jedna společ, jedno, jedno, společné WC pro všechny. Toto jsou témata, která řeší vedení města v této době. A krásně to navazuje a doplňuje, abych to nazval přímo toaletní nebo záchodovou schodou, s lídrem Prahy sobě, Janem Čižínským, kterým předčasem zase říkal, aby hospodčtí povinně pouštěli lidi na toaletu, protože je s tím jako problém. Jo? Takže jeden bych chtěl, aby hospodčtí a podnikatele v gastronomii Povinně pouštěli lidi na toaletu, a druhý udělá neutrální toalety, genderové neutrální toalety. No, já si troufám říct, že ani jedna z těch věcí Pražany fakt jako nepálí. Nezlobte se na mě. Když někdo měl, já mám tu zkušenost, a chtělo se mu na toaletu, šel někam do restaurace, požádal, tak ho vždycky pustil. Mě vždycky, mě vždycky pustili, pak jsem si třeba něco dal kafe, to je jedno, nebo jsem dal 20 korunů, eh, jsem tam položil, odešel jsem, poděkoval jsem, prostě je to o nějaké komunikaci. Opravdu není potřeba všem všechno nařizovat a řídit tady ty naše životy, protože jsme právní. To je pokud jde o tu povinnost poušet na ty toalety. On to pak trochu, Jan Čižínský, nějakým způsobem jako zjemňoval, ale je vidět, že prostě to téma měl v sobě a chtěl s tím jako vyrazit. Stejně tak si troufám říct, že není problém, jestli jsou toalety mužské, ženské, pánské, dámské, nebo bude jenom jedna, nebo bude genderově neutrální, nebo bude třetí. To si opravdu myslím, že tady nikdo neřeší. A mimochodem, jeden z argumentů toho, když mě někdo kritizuje za moje téma politické hyperkorektnosti a proč já ty věci vytahují, je, že se to vlastně děje v Americe a že u nás. To vůbec nehrozí, tak proč to sem tahám? No, tak tady vidíte, že tady už je konkrétní návrh, takže to hrozí. E, za mě Pražané mají skutečně jiné problémy, než řešit toalety. Tak. A k tomu, to je tak asi všechno, a my jdeme dál. V podkapitole Dvojí metr bych nejprve chtěl všem poděkovat, že to téma dvojího metru se opravdu šíří čím dál častěji slyším od svých oponentů, konkurentů, že abych se podíval na ten či onen dvojí metr a neustále mi něco předhazují, že bych měl komentovat a tak dále, jako by byli scénáristi, dramaturgové tohoto pořadu, tak nechci, oni vytvoří svůj pořad, asi by ho neměli nazývat dvojí metrem, můžou nějakým jiným názvem, aby se neopičili. Ale jsem za to rád, že ten dvojí metr skutečně v, té, v tom politickém prostředí zarezonoval. Každý to možná vnímáme nějak jinak, je to o tom úhlu pohledu. To já tady nikomu přece necpu, ale e, jsem rád, že to žije svým životem. Dneska dvojí metr bych vzal dvě věci. První obecně přístup médií, nebo některých médií vůči, ano, to si nelze nevšimnout, a zase je to z mého úhlu pohledu určitě. Pěti koalice to uvidí jinak. Ale já si nemůžu nevšimnout, že celá řada médií, novinářů, zejména ti, co komentují denodenně dění na, na Twitteru a na dalších sociálních sítích, tak neustále vlastně jsou, oni jsou tí hlídací psi demokracie, že novináři jsou hlídací psi demokracie. A já mám pocit, je to můj pocit, že se proměnili v hlídací psi opozice, hlídací psi hnutí ano. Protože jsem si nevšiml v tom minulém volebním období, že by takhle energicky. Jsme zase u, té, u, u něčeho energického. Že takhle energicky by komentovali dění opozice, tehdejší opozice dnešní koalice. Teď to je vlastně každodenní záležitost. Každodenní záležitost. To samo o sobě pro mě je dvojí metr a je, je toho tolik že já tady nechci dávat jeden print screen za druhým. Schválně se na to podívejte, jakým způsobem se některá média vlastně vymezují, vymezují vůči, vůči hnutí. Ano, i přestože je v opozici, co všechno nám vyčítají, co všechno nám předhazují. Tak, s tím souvisí, to je ta minulost, přítomnost, například i dvojí metr a jak se díváme, jakou optikou se díváme na některé kandidáty, co dělali před rokem, nebo politiky, před rokem 89. Tak tady se neustále předazuje Andrej Babiš, to je furt dokola, ale třeba, já už jsem tady o tom mluvil, Petr Pavel, generál Petr Pavel, u něj se ta minulost až tak moc neřeší. Jinými slovy, za mě to vnímám tak, že tu minulost, to hodnocení té minulosti před rokem 89, se hodnotí optikou současnosti. Pokud ten člověk je dneska v tom mainstreamu, tak se mu moc nebudu věnovat, co dělal v minulosti. Pokud není v mainstreamu, tak samozřejmě mu tu minulost osolím. Protože jinak já si to opravdu neumím vysvětlit. Že lidem, kterým vadí Andrej Babiš, tak zároveň glorifikují, oslavují Petra Pavla. A jsem rád, a nemusím s ním v mnoha věcech souhlasit. A už ho tady mám po že Miroslav Kalousek to řekl, napsal na, na, Twitter. A já tady dávám schválně jeho. Ne někoho znutí, ano, abyste mi neřekli, že, že nadržuju, anebo že stej přejřívám svoji polívčičku. On napsal, pane generále, Petře Pavle, říkám to, co vy u paní Bastlové, on byl někde v nějakém pořadu, jenom jinými slovy. Průzkumník poslední rok před revolucí, frekventant speciálního kurzu pro špiony. Pokud vás v Brně školili na něco jiného a nedali vám tam krycí jméno, pávek, číslo 5148, rád se vám veřejně omluvím. Pak nějak ta debata pokračovala, on tam píše, civilní rozvědka, první zpráva STB, škola také svoje špiony. Za dnes veřejně známých men, známých men, to byla například paní Radmila Kleslová, obě Dvě rozvědky, vojenská i civilní, bojovali aktivně v zahraničí, pozor, to není vůči českým občanům, ale v zahraničí proti svobodnému světu. Nepokládám proto za podle tuto skutečnost pojmenovat. Oni se tam totiž do něj pustili, proč spochybňuje generála Petra Pavla. Já jsem si našel, co o tom píše i historik Pavel Blaže, který se dlouhodobě věnuje studiu 40 let komunistické nadvlády nad touto zemí. A on upozornil, že skutečně generál Pavel byl frekventantem zpravodajského institutu komunistické vojenské rozvědky. Konkrétně uvedl, v roce 1988 Pavel nastoupil do prvního ročníku výzvědné školy vojenské rozvědky, tedy z zprávy generálního štábu, která v úvodním ročníku probíhala pod krytím jako Vojenská akademie Antonína Zápotockého v Brně. Ve skutečnosti se jednalo o kurz organizovaný 26. oddělením ZSGŠ, což byl zpravodajský institut. Eh, tolik k té minulosti. Já osobně bych už neřešil, co kdo dělal před, eh, před 33 lety. Těm lidem to tady nepomůže. Jak já jsem řekl v televizi, těm lidem tyhle ty debaty, co se stalo eh, před 35 lety, eh, ty účty nezaplatí. Já to jim říkám jenom na přetřes, že u někoho se ta minulost řeší a u někoho se volně jako přechází. A za mě to prostě je dvojí metr, ať se vám to líbí, nebo ne. A jsme v poslední kapitole zajímavé komentáře ze sociálních sítí, kde mám jeden komentář, tři obrázky. Jdeme hned do toho komentáře, který teda není vůbec zajímavý, je hloupý, eh, skoro bych řekl připitomělý a už tady pana Martina Straku mám, tuším, po druhé nebo po třetí. Je to primář, dříve byl a kandidoval za TOP 09 to znamená jeden z těch takových těch lepších, kteří ze sebe dělají, že jsou ti morálnější, inteligentnější, chytřejší, tolerantnější vůči jinakosti. No a on pak potom napíše, jmenujte mi jednoho pohledného Anaře, jako Aňáka, člena Ana. Ta bezpáteřnost, podlost a morálnost se jim vpíjí do ksichtů a jsou hnusní i zvně. Takže vidíte, už se bude hodnotit i kdo jak vypadá a podle Martina Straky jsou všichni hnusní. Já, já vůbec nevím, jak, jakým způsobem, tohle to, jakým způsobem tohle to komentovat. Člověk, který reprezentoval subjekt, který se sotva kdy dostal přes 5%, já bych tam očekával nějakou pokoru od takového politika, doktora. A vidíte, to je jeden tweet za druhým, je to nějaká urážka, vulga, vulgární vulgární slova a výrazy prostě za mě, za mě úplně, úplně šílené a skutečně my už se budeme dostávat do toho, že zastánci politické hyperkoroknosti budou vlastně hodnotit, jestli ten či on politik je, je hezký nebo škaredý, je úplně, úplně neuvěřitelný. Teďka ty obrázky, ať se trochu pobavíme, zlepšíme si nakonec tohoto dílu náladu. Tak ten první obrázek je tady fotka moderního, nejmodernějšího vozu policejního, ze kterého se souká takový policista rozměrnějších tvarů a je tam napsáno. Ten text je vtipný. Sice jim neujedeš, ale zase jim utečeš. To znamená, že když vás doženou tím autem, tak pokud by to řídil někdo takový, kdo je tam vyfocen, tak vás asi skutečně nedoběhne. E, ta druhá fotka je fotka návštěvy pana premiéra Petra Fiali, e, při tom požáru e, v Českém Švýcarsku a u toho je bublina u něj s textem. To ještě e, nic není proti tomu, jaká spalená zem tu za chvíli bude po mé vládě. E, já jsem rád, že lidé si dělají srandu i z této vlády, dělali si i z té předchozí, budou si dělat tím typickým českým humorem i z té následující a z dalších. A doufám, že nenastane nikdy doba, kdy takovéto vtípky budou zakázané. Jakoliv třeba na některých platformách, typicky opět na Twitteru, v momentě, kdy tam tohle dáte, tak dostanete takových nálepek, označení, vulgarit, nadávek, že to je až neuvěřitelný. Znamená, ti lidé, kteří si dělali dnes a denně srandu z předchozí vlády, jsou přesně těmi, kteří neunesou tu srandu, když si někdo dělá srandu z nich, nebo z jejich eh, favorita. V tomhle případě premiéra. No a abych šel příkladem, tak já si udělám srandu sám ze sebe, skoro v každém díle, takže mi to nikdo nemůže vyčítat. Tady mi někdo poslal igráček, to byl takový panáček který se dřívá věc vyráběl, ta dnešní mladá generace to asi už znát nebude. No, auto je napsané Patrigráček. Jednak jedné. To znamená, že jsem ve velikosti toho panáčka, který byl nějak takhle, takhle velký. Tak, já děkuji za to zaslání všech těch obrázků. Posílejte dál ty vtípky na kohokoliv, na kohokoliv i na mě. A rozloučím se. S vámi opět, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Užívejte si poslední dny léta a budu se s vámi těšit opět příští týden.